mě nakazil tady ten tolik. Arnold, já si tím, že jde ho po 10 minutách. To taky, vole, to taky. Čurávo, na ty svý žiny, vole. Čísko, kane! Já se vidím, že a on se jednu chvíli přece ani doukal. A pak si se jednu vlastně kilometru od nás tam dorobu. Já si mu nevím, kámo, to tam já nevidím plus tam žádný plus, když šláca a Alka se pro ní vidí, jak plus a dá plus. To je boss. To je boss. To je boss. Ne, to je boss. Ještě to je boss. A taky prej, hej. Já tě rád, jsi dobrý kluk. A ten bude hlavní. Oh,
Yeah.
čau. Thank you.
si ani nevyměnili strany. Dím se bál, že mu to orazí kvůli čelo. Jo, hele, nejlepší, když si to dá zahle chladíče. Tak to jo, kde? Tak to je blbá. Je to fysa na to chladíče. Jo. Si dá 10 sekund, tam si kopnou na dvě vládne a pak se tady s tím Adřej. A ještě vyhrál. No a ještě vyhrál. Ty zvanou vždycky přijde po nás. Takže se více chce. Jestli to udělal.
furt koušíte. Furt to Já jsem si dal jeden skromnej, Vicky pojďme jeden, prosím. A jaký chceš? To je jednou úplně. Tak ten už není. Ale vole, proto pivo chci skočit mal. No, čiž mi to smalo. Přesně takhle tam stál ten problém. A takhle jenom to spadlo na tu nohu blázně, odrazilo se to a gol. To by si se postral. To pak nedal to. Ale ten skočil jak další. Druhý jo. Ale tak ale tak ten klub jako hezky zakřičel a skočil fakt jak další. Hey,
to je lepší, ne? Tam je ta černá, ne? Tak to je celá konduktivní. To je to si to taky ujela, ty natočení. Teď tam nechci! Roje, proč neběžíš? Takový balonky! To nahrávat nebudu, Bobo. Yeah.
Kráva. Thank you.